Hezký dobrý den, nacházíme se podle ukazatelů v lázeňském teritoriu Konstantinovy lázně 11 km od nás, nedaleko Mariánské lázně, a nabízíme zde nádherný rodinný dům, který se dá využít jako chalupa či k trvalému bydlení. Záleží samozřejmě pouze a pouze na vás. Takže pojďme se podívat do domu. Dům je po kompletní kvalitní rekonstrukci, která proběhla před několika lety, a skutečně se jedná o velmi hezké a kvalitní bydlení. Vcházíme do domu, zde vidíte zámkovou dlažbu, a budeme-li pokračovat dále k pozemku, tak se můžeme podívat, že se skutečně jedná o hezký dům po kompletní rekonstrukci. Tak. Tady v popředí vidíte běžet našeho maskota, ten nesmí chybět u ničeho. A jsme za domem, kde je kompletně odvodněný pozemek s bazénem. Dříve tady bylo spíše mokřad, ale je to kompletně uděláno a v tomhle tom okamžiku je to jeden z nejsušších pozemků v Olbramově. Vidíme bazén, vidíme venkovní sezení, kde se dá grilovat. Řekl bych, že tady se dá dokonce asi i udit. A podíváme-li se dále, tak o celý dům se stará vlastně systém, který nastavíte, a nemusíte se dále o nic starat. Jsou tady tři obrovské palivové nádrže na topný olej, který vydrží zhruba 2 až 3 roky. Tudíž rozsvítíme-li si zde, vidíme zde tři obrovské nádrže, které vlastně obstarávají vytápění celého domu. Tady máme dřevo, ale to dřevo je spíše do krbu a na grilování. K dispozici u domu máme vlastně i garáž, ale nejdříve se podíváme na kotel, který kompletně obstarává vytápění domu. No a v garáži, jak to na chalupách bývá, máme spousta zařízení. A vlastně tady nahoře nad námi je půdorysem ještě další prostor, který vlastně nabízí stejnou velikost. Tedy pojďme se podívat do domu. Teď jsem tady zakopnul o mašinku. A při vstupu do domu vlastně tady máme schůdky do sklepa, ten sedmý schod tady samozřejmě je, a jdeme-li dále, tak v přízemí se nachází velká místnost. Ještě tady máme vánoční stromeček. A zde je k dispozici kuchyň. Se vlastně stolem a jídelním koutem. A zde za rohem máme příjemný obytný prostor s krbem. Tady jsou misky pro velkého psa v
podle slov majitele tady je lehátko spíše pro koně než pro vlčáka, ale pejsek tady s náma dneska není. Takže zaberu ještě jednou kompletně přízemí s kuchyňským koutem, jídelním stolem a vlastně obývací částí. Přízemí se nachází také jedna z koupelen. A skutečně vidíme, že se zde všude používalo kvalitních materiálů a je zde opravdu krásná koupelna. A vzhledem k tomu, že se dům využíval jako chalupa, je to všechno prakticky jako nové. Pojďme dále. V dalším patře můžeme zabrat vlastně všechno obloženo dřevem. Ta práce tady skutečně byla odvedena velmi pečlivě a velmi kvalitně. Takže vcházíme-li sem, zkusíme rozsvítit, tak zde máme tento pokoj, který byl využíván jako pokoj pro hosty. Máme tady druhou z koupelen se sprchovým koutem. Pak je zde k dispozici ložnice. Čekáme, jestli se nám to zaostří. No. Ta hra s tím světlem čas dělá problémy při tom točení. No a poslední místnost je dětský pokojík. Který je také příjemný, obložený dřevem. A poslední věc, kterou jsme ještě neviděli, je vlastně sklep. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Takže jsem neváhal, je tady ten sedmý schod. Tak, tady máme vlastně částečně podsklepenou tu nemovitost. Můžeme se podívat, že je zde sucho. Tady vlastně je sváděna voda, která vlastně se odčerpává čerpadlem mimo dům, ale je vidět na sklepě, že je opravdu suchý. Tady máme příjemný vinný sklípek. A to je ze sklepa vše. A vrátíme se, ať nekončíme ve sklepě. Tak se vrátíme do centrální místnosti. A skončíme záběrem na 2 měsíce staré Vánoce. Václav Pelíšek, Abrareál 605 205 547. Děkuji vám a hezký den.